Rekonstrukce železniční trati mezi Opavou a Krnovem se plánovala mnoho let. Původně měla zahrnovat úsek až do Olomouce. Nakonec se začala opravovat jen čtvrtina z této 116-kilometrové trati. Dojde k modernizaci celé trati, včetně zabezpečovacího zařízení a jednotlivých přejezdů. Ve Skrochovicích navíc se modernizovaly i dvě nástupiště. V rámci rekonstrukce železniční trati Opava-Krnov se opravuje také viadukt na Olomoucké ulici. Chodci i řidiči kvůli tomu musí použít objízdnou trasu. Oprava tohoto téměř 150 let starého mostu byla nutná. Nyní zde mohou projet jen vozy veřejné dopravy a záchranáři. Od 12. do 15. srpna bude průjezd i průchod tímto místem úplně zakázaný. Budeme osazovat mostní konstrukci. Na nově vybudované pilíře bude nutné, aby byla provedena úplná uzavírka ulice Olomoucké. V říjnu pak začne dvouměsíční rekonstrukce dalšího viaduktu na Anglišově ulici, která si vyžádá také omezení provozu. Stavby prošly opravu i přejezdy, které budou postupně otevřeny pro silniční dopravu, budou náležitě označeny, to znamená značkou stop. Spuštění zabezpečovacího zařízení se plánuje až od úplného ukončení výluky, tedy od obnovení železničního provozu. Otevření trati je plánováno na 21. prosince, kdyby měla být rekonstrukce tohoto 29-kilometrového úseku hotová. Kateřina Geriková, televize Polar, Opava.